Praha dnes viděla třetí ze série utkání hokejistů Československa a Sovětského svazu. Naši s Břízou v brance a s mladým útokem Reichl-Holík Jágr začali dobře a už ve třetí minutě dal Pavlas při přesilovce úvodní gól. Výborní hosté ve druhé třetině přitvrdili a pochyby naší obrany vyrovnal uzdravený Kamenský. Naši pak neproměnili přesilovku 5-3 a hned v úvodu třetí části překvapil z dálky Břízu Bjakin při Haščákovi vyloučení. Pak už gól nepadl, takže Československo-Sovětský svaz v nejméně vydařeném utkání série 1-2. Po přestávce se dnes také hrálo 17. kolo první hokejové ligy. Tady jsou výsledky. Vítkovice Sparta 3-2, Gotwaldov Plzeň 2-2, Jihlava Litvínov 11-4, České Budějovice Trenčín 1-5, Kladno Brno 6-4. Košice v zápase s Pardubicami oplývali v prvej tretine aktivitou. V 10. minúte otvoril skóre Vodila. O 3 minúty nalomil pardubický perník Bača. Urobil si výlet a Pavol Zúbek strelil druhý gól. Domáci útočili aj v oslabení. Žrť trafil Bača. Košice viedli po prvej tretine 2-0. Celkově Košice vyhráli 7-5. V čele ligy zůstává Jihlava, poslední je Brno. Prvá hokejová liga pokračovala dnes zápasmi 18. kola s týmito výsledkami. Dukla Trenčín, Dukla Jihlava 2-4, Chemické závody Litvínov, VSŽ Košice 6-11, Tesla Pardubice, TJ Vítkovice 1-2, Zetor Brno, TJ Gotwaldov 6-6, Gotwaldov vyrovnal necelé 2 minúty pred koncom, Škoda Plzeň, Motor Českej Budějovice, to je 6-3 v 8. minúte poslednej tretiny. Do stretnutia Sparta Praha Poldi Kladno sme pripravili obrazovú reportáž. Sparta ve svetlém přivítala na svém ledě Kladno a hodně dlouho trvalo, než se obě mužstva probudila. První šanci, kterou uvidíme, spálil Hlinka, ale pak to přišlo. Gros 1-0. Domácí byli důraznější v osobních soubojích a přesnější při zakončování. Osták zvýšil na 2-0, celkově dnes Sparta Kladno 6-3. A takto vyzerá ligová tabuľka, vedie Jihlava s 30 bodmi, potom Košice 25, Vítkovice 24 i Trenčín 24 na 4. mieste, 5. Sparta 20 bodov, 6. Gotwaldov 19, rovnako ako 7. Kladno, 8. Litvínov 14 bodov, no a potom sú už mužstva, ktoré čakajú na ten výsledok práve posledného stretnutia Plzeň Budejovice, aby sa upresnila tabuľka v závere. No a teraz už k hokeju. Prvá hokejová liga mala dnes na programe 5 zápasov 19. kola s týmito výsledkami. Dukla Jihlava, Škoda Plzeň 1-0, Dukla Trenčín, Chemické závody Litvínov 8-5, TJ Gotwaldov, Sparta Praha 3-2, víťazný gól dali domáci pol dva minúty pred koncom. Motor Českej Budějovice, Zetor Brno 3-1. Zo stretnutia Poldi Kladno, Tesla Pardubice sme pripravili obrazovú reportáž. Hustá mlha zkomplikovala cestu našeho štábu do Kladna. V době našeho příjezdu, tedy v 9. minutě, prohrávala Tesla Pardubice už 0-2 brankami Mikoláška a Zajce. Aktivně hráli domácí v bílém i v dalších minutách. Góly však nepadaly ani po střelách Slabého, ani po šanci hostujícího Lubiny a v závěru třetiny domácího Macha. Celkově Poldi Kladno, Tesla Pardubice 9-2. A takto se výsledky odrazily v tabulce. Vedie stále Jihlava před Trenčínom. Potom tretie Košice a štvrté Vítkovice majú 25 a 24 bodov, ale zajtrajší zápas k dobru. 5. Gotwaldov, 6. Kladno, 7. Sparta, 8. Budějovice, 9. Litvínov, 10. Pardubice, 11. Plzeň, posledné je Brno s 8 bodmi. Posledný zápas Vítkovice VSŽ Košice sa hrá teda zajtra a môžete ho sledovať v našom priamom televíznom prenose o 16. hodine a 25. minúte na druhom programe. Pred televíznymi kamerami sa hrá dnes posledný zápas 19. kola hokejové ligy. Vítkovice ve světlém začaly výborně, ve druhé minutě Vavrečka od Modré 1-0. O minutu později Šmehlík propasíroval puk za Draganova záda po druhé. Košická odpověď přišla v zápětí, Svitek 2-1. V 9. minutě bylo vyrovnáno, úspěšným střelcem byl Liba. Ve 13. minutě po chybě košické obrany dostal Hulva domácí opět do vedení. Ve druhé třetině v 9. minutě Flašar při přesilovce zvýšil na 4-2. Při dalším oslabení košických potrestal jejich chybu ve 12. minutě Herman 5-2. Naděje hostí vykřesal třetím gólem v 18. minutě Marcinko.
Na konečných 5-4 snížil ve vlastním oslabení Petr Bondra. Vítkovice mají 26 bodů a postoupili na druhé místo. Košice s 25 body o jednu příčku. Klesly jsou páté. Na 6 stadionech dnes pokračovala 20. kolem hokejová liga. Jejím zatím největším překvapením je až 10. místo mistra Pardubic. Náš první pohled patří utkání Sparty a Českých Budějovic. Utkání, v němž proti sobě nastoupily i dvě bývalé opory svých celků, dnes ale v dresech soupeřů, Žize ve Spartianském a Jelínek Budějovickém, začalo svižně. Přesto první gol padl až v 15. minutě, dal ho domácí Petrovka. V předposlední minutě úvodní třetiny přišla zlá chvíle budějovického brankáře Gulia, Hlinka tečoval a zvýšil na 2-0. Celkově pak Sparta České Budějovice 5-3. Tady jsou další výsledky. Litvínov Vítkovice 8-4, že by pomohli 4 litvínovští trenéři. Košice Kladno 6-4, Brno Jihlava 3-5, Plzeň Trenčín 2-2, Pardubice Gotwaldov 6-3, Pardubice po 5 prohrách opět zvítězili. Vede s jistotou Dukla Jihlava, poslední zůstává Brno. A teď hokej. Hráli se jen 4 zápasy 21. kola hokejové ligy. Tesla Pardubice, která reprezentuje v poháru mistrů evropských zemí své střetnutí s Českými Budějovicemi, předehrávala. A utkání jihlavské Dukly se Spartou se hraje zítra před televizními kamerami. Na kladenském zimním stadionu hostilo 7. Kladno 4. Vítkovice a utkání připomínalo v první třetině šachovou partii. První šanci měli hosté, ale Zacharovou šanci zmařil kladenský Kameš. Pak se dostali ke slovu domácí a hokejovou rošádu vyřešil ke spokojenosti diváků Procházka. Kladno vyhrálo první třetinu 1-0, po druhé vedlo 2-1, ale 47 sekund před koncem vítkovičtí vyrovnali. Celkově tak Poldi Kladno, té je Vítkovice 2-2. Tady jsou zbývající 3 výsledky. Plzeň Litvínov 3-2, Trenčín Brno 5-3, poslední Brno ztrácí už 4 body na Plzeň. Gotwaldov Košice 4-1. V Jihlavě bylo dnes dohráno 21. kolo hokejové ligy. Vedoucí tým ligy jihlavská Dukla hostila Spartu Praha. Byl to souboj dvou reprezentačních brankářů Haška a Břízy a byl to on, kdo ve 12. minutě inkasoval z hole Augusty a Dukla vedla. Další 2 góly padly ve druhé třetině. Nejprve přesně zacílil Mašek ve 27. minutě. A na 3-0 pro Duklu zvýšil ve 31. minutě Vlk. Také ve třetí části hry stříleli jen jihlavští. Svou druhou branku po sole zaznamenal v 56. minutě Vlk a na konečných 5-0 pro zatím ligového suverena upravil po této akci Polcar. Dukla si upevnila vedení, Sparta zůstává 6. Svoji podporu prohlášení studentů a umělců vyjádřili dnes jako jedni z prvních sportovců hokejisté pražské Sparty. Slova kapitána Jana Reindla před ligovým zápasem s Duklou Trenčín se setkala s mohutným potleskem, byť poloprázdné haly. Spartanům patřily i úvodní minuty vlastního zápasu. Po vedoucím gólu Doležala přidal druhý do Hartmanovy sítě Hlinka. Reprezentant Jiří Doležal se trefil i po druhé a zvýšil vedení Sparty na 3-0. Hosté kontrovali až v závěru úvodní třetiny Kronem. Nakonec utkání Sparta Trenčín skončilo 7-5. Další výsledky. Košice České Budějovice 8-4, Vítkovice Gotwaldov 1-3, Litvínov Kladno 3-7 a Brno Plzeň 5-2. Tabulku vede Jihlava, poslední je Zetor Brno. Utkání Pardubice Jihlava bylo odloženo na zítřek, protože hráči Tesly mají za sebou náročný turnaj poháru mistrů evropských zemí. Příští chvíle jsou věnovány 23. kolu hokejové ligy. Reprezentaci čeká v půlce prosince náročná prověrka sil. Turnaj ocenu listu i Zvěstia a tak byla dnešní utkání zajímavá i z pohledu výkonnosti reprezentantů. 4 z nich, 2 v dresu Gotwaldova, stejný počet z Kladna jsme viděli i my. Kladno začalo lépe a ujalo se vedení v 6. minutě zásluhou Procházky. Zatím 5. Gotwaldov, kterému se letos poměrně daří, vyrovnal po 4 minutách. Autorem branky byl Hrstka. 7. Kladno bojuje o účast v elitní osmičce, ale jeho výkon nikdy není vyrovnaný. Inkasovalo po střele reprezentanta Antonína Staviani. Gotwaldov vyhrál první třetinu 2-1, celkově pak Kladno Gotwaldov 2-3. Nejvíce reprezentantů dnes bylo na ledě v Košicích. S 10-minutovým oneskorením sa začal zápas Košíc s Jihlavou. Najprv kapitán domáceho týmu Mojmír Božík predniesol vyhlásenie, ktorým hráči a tréneri obidvoch kolektívov podporili študentov a po ňom z trikolórov československých farieb na drese mal prvú šancu Štefanovič. V tretej minúte po chybe košickej obrany strelil prvý gól Strída. Vojaci viedli, ale v tlaku boli Košičania. Vyrovnať mohol opäť Štefanovič. Tesne pred koncom prvej tretiny bol stav 1-1.
Celkově pak VSŽ Košice Dukla Jihlava 4-1, je to druhá porážka Dukly. A teď další výsledky. Pardubice Trenčín 4-1 i druhý tým tabulky prohrál, ale s mistrem. Vítkovice České Budějovice 5-1, Brno Litvínov 4-4, Litvínov vedl už 4-1. Utkání Sparty se Škodou Plzeň začíná v tuto dobu. Po 14 dnech se opět odehrál půltus zápasu hokejové ligy v průběhu jediného večera. Na programu bylo 25. kolo naší nejvyšší soutěže. Tady jsou výsledky. Kladno Jihlava 3-2, je to třetí prohra Jihlavy v soutěži. Košice Plzeň 3-3. Vítkovice Trenčín 2-8. Boj o třetí příčku vyhráli hladce Vojáci. Gotwaldov České Budějovice 3-3 a Pardubice Brno 4-5. Dramatické jednání o uvolnění kapitána Litvínova Růžičky do Edmontonu zdržel náš štáb a tak prvnímu sílu v gól kameře unikl. Ten v 8. minutě však už ne a tak si ho v Litvínově mohou vychutnat. Prachař vyrovnal. Pak Růžička přehnal bojovnost, dostal 4 minuty trestu, přišel další faul a Sparta využila dvojnásobné přesilovky ke spokojenému odchodu do šatny. Petrovka v 10. minutě dala na 2-1, ten gol uvidíte, nakonec Sparta Litvínov 3-3. Tabulku vede Jihlava, má 42 bodů, Košice mají bodů 34 a na třetí místo postoupil Trenčín, ten má o bod méně. Brno se vyhoupil na 11. příčku, má 15 bodů, o bod zpět je poslední 12. Plzeň se 14 body. A v závěru hokejového bloku ještě informace o uvažovaném odchodu Vladimíra Růžičky do Edmontonu. Podle poslední zprávy ze sportovní haly smlouva zatím podepsána nebyla, s jejím obsahem nesouhlasil Litvínov. Dnes se dohrávalo 31. kolo hokejové ligy, které konečně srovnalo počet zápasů všech klubů. Jedno bylo jisté už před dnešním utkáním, že totiž tabulku vede Dukla Jihlava a poslední bude Plzeň. V utkání Poldi Kladno VSŽ Košice viděli diváci první branku až v poslední sekundě první třetiny. Dal jí kladenský Kameš po hezkém solu. Ve druhé třetině po akci Jančušky však košický Petr Bondra vyrovnal a tak se začínalo znovu. Kladenský slabý pak sice mohl dát ve druhé třetině druhý gól, ale Dragun na čáře zachránil. Nakonec Poldi Kladno VSŽ Košice 3-3. Pojďme nejprve na hokejovou ligu. Dnes se hrálo kompletní kolo a na pražský led přijel vedoucí celek ligy Dukla Jihlava. Byli to Sparťané, kteří se ujali vedení černým v 10. minutě. Další góly první třetiny padaly až v závěru. V 18. minutě se Šeň vyrovnal, ale o minutu později přivedl hosták Spartu do vedení. To je tato akce. Nakonec Sparta Praha, Dukla Jihlava 5-1. Tady jsou další výsledky. Brno Trenčín 3-5, Pardubice České Budějovice 6-3, Vítkovice Kladno 8-4, Litvínov Plzeň 3-2, tam se začalo hrát až v 19 hodin a utkání Košice Zlín uvidíte i hned po skončení televizních novin na druhém programu. Včerejší utkání 32. kola hokejové ligy mezi VSŽ Košice a tělovýchovnou jednotou Zlín bylo poznamenáno tragickou událostí. Hovoří k ní Jan Slepička. Včera jsem komentoval ligový zápas, na který do smrti nezapomenu. Po běžné herní situaci došlo k vážnému zranění reprezentačního obránce hostí Luďka Čajky, který po nárazu nahrazení zůstal v bezvědomí. Diagnóza lékařů hovoří o zlomenině prvních dvou krčních obratlů s následným ochrnutím. Poslední informace z košické nemocnice říká, že stav Luďka Čajky je nadále kritický. Tato tragická událost pomohla odhalit skutečnost, že pojištění hokejistů, ale nejen jich, neodpovídá riziku jejich povolání. Hráči za této situace nemají chuť pokračovat v ligové soutěži. Výbor Svazu ledního hokeje po dohodě s oddíly rozhodl, že minimálně zítřejší ligové kolo je odloženo na pozdější termín. Po prestávke pokračovala prvá hokejová liga 35. kolom. Dnes sa hralo 5 zápasov, ten 6. je na programe zajtra pred televíznymi kamerami. Kladno hostí České Budějovice. Dnešné výsledky. Zlín Litvínov 3-3, Vítkovice Jihlava 5-2, Košice Trenčín 9-0, Pardubice Plzeň 4-6. V pražské sportovní hale hostila Sparta v bílém brněnský Zetor a byli to hosté, kteří se v 5. minutě ujali vedení brankou Vacka. O 2 minuty později domácí v přesilovce vyrovnali, poslední upuku byl Musil a víc gólů v první třetině nepadlo. Celkově Sparta, Zetor Brno 3-3.
Ak som dobre rátal tabuľku, tak by mala vyzerať nasledovne. Vedú Košice o bod pred Jihlavou. Posledná je Plzeň, tá by mala mať 21 bodov. Ešte jedna hokejová informácia. Požiadali nás pracovníci telovýchovnej jednoty Zlín, aby sme uverejnili ich adresu a číslo bankového konta, na ktoré môžete zasielať finančné prostriedky súvisiace s tragickým zranením Ľuďka Čajku. Takže napíšte si, to je Zlín, Hradská 854 761 05 Zlín, číslo účtu u štátnej banky 150 746 668 VS 90 heslo Čajka. Dnešním dohrávaným zápasem Poldi Kladno Motor České Budějovice má hokejová liga za sebou 33 kol. Připomeňme si nejdůležitější momenty utkání. Takový začátek kladenský zimní stadion asi nepamatuje. Po 50 sekundách prohrávali domácí s Motorem 0-2. Nejprve to byl Kolda a v zápětí přidal druhý gól Jihočechů Bláha. Domácím trvalo 36 minut, než zvedli hlavu. To konečně gólu v brance Motoru prostřelil Zajíček. Kladenští pokračovali v náporu a minutu před koncem druhé třetiny Kameš nádherně vyrovnal. V poslední části hry už byly u kormidla pouze domácí. Na 3-2 zvýšil Tatíček a o konečný výsledek se dalšími dvěma góly postaral mladý Jágr. Poldi Kladno Motor České Budějovice zaslouženě 5-2. Kladno je na 6. místě, má 33 bodů, České Budějovice zůstávají na 10. příčce s 23 body. Dnes je na programu kompletní 37. kolo nejvyšší hokejové soutěže. Pojďme se nejdříve podívat do Košic. V prvej tretine zápasu Košice Brno uspokojil a zda únik Libu, po ktorom viedli domáci 2-1. Ináč hráči pôsobili ťažkopádne, často faulovali, hre chýbala iskra. Viac presnosti postrádal aj Pavol Zúbek. Košice viedli 2-1 aj po druhej tretine. A tady už máme konečné výsledky utkání. Košice Brno tedy 5-2. Zlín Jihlava 2-1, Vítkovice Plzeň 0-4, České Budějovice Litvínov 4-2, Kladno Trenčín 4-3 a utkání Pardubice Sparta začíná v tuto chvíli a můžete ho sledovat v přímém přenosu. V tabulce vedou Košice už stříborovým náskokem před Duklou Jihlava. Na posledním místě předala Plzeň Černého Petra Zetoru Brno. Prvoligoví hokejisté dnes neděli jako den pracovního klidu neslavili. Naopak, čekalo je 38. kolo jejich nejvyšší soutěže. Tady jsou výsledky. Dukla Jihlava České Budějovice 7-0, Trenčín Zlín 8-2, Plzeň Kladno 5-2, Brno Vítkovice 4-4 a Litvínov Pardubice 12-3. Sparta, která hostila vedoucí Košice, doslova vlétla startérovi do výstřelu a už ve 40. sekundě dal Petrovka vedoucí gól. Ve výborné pohodě hrající domácí potom pokračovali v exhibici. Další branky přidal ještě v první části hry Doležal a znovu Petrovka. V dalším průběhu se potom sice hosté z východu republiky trochu zpamatovali, přesto konečný výsledek je vysoce příznivý pro Pražany. Sparta Košice 9-4. V čele tabulky je nadále celek z Košic, druhá je Jihlava, třetí Trenčín, čtvrtá Sparta, na posledním místě Brno. Hokejová liga už zase žije pravidelným rytmem. Dnes bylo na programu 39. kolo a vy se můžete podívat na výsledky. Vítkovice Sparta 1-3, Zlín Plzeň 3-2, Košice Pardubice 4-2, hosté už vedli 2-0, ale košičtí v 47. minutě dali 3 góly a rozhodli. Jihlava Litvínov 5-4 a České Budějovice Trenčín 4-6. Na Kladně byla naše kamera. Poslední Zetor Brno začal na kladenském ladě aktivně a do první šance se dostal Čikl. Mladý Hnilička v brance domácích se ale nedal překvapit. Hned první chybu Zetoru potrestal kladenský slabý a to bylo v první třetině vše. Pak domácí přidali, takže nakonec Poldi Kladno Zetor Brno 5-1. V tabulce jsou po 37 odehraných kolech čele Košice, druhá je Jihlava, třetí Trenčín, čtvrtá Sparta, na posledním místě je stále Zetor Brno. U nás doma je pátek pravidelným hracím dnem hokejistů. Dnes měli na programu 40. kola, podívejte se na výsledky. Litvínov Košice 5-1, Pardubice Vítkovice 5-6, Brno Zlín 4-1, Plzeň České Budějovice 2-3 a Trenčín Jihlava vysoko 0-5. Od začátku byla v pražské sportovní hale na ledě hustá a nepřátelská atmosféra. Utkání Sparta Kladno nebylo sousedským posezením. První gól dal domácí hosták. V 9. minutě přidal Gudas druhou branku pro změnu v přesilové hře.
Kladno až pak začalo trochu hrát Mikulášek 2-1 a ještě v téže minutě nachytal Vrkota Břízu a bylo vyrovnáno. V poslední minutě Kameš nastřelil hloupě do Ležela a nechutná rvačka upozornila na to, že naši hokejisté mají k slušnému chování dost daleko. Nakonec Sparta Kladno 6-2. V čele naší soutěže je už Jihlava, druhé jsou Košice, třetí Sparta a čtvrtý Trenčín, poslední Plzeň. Dnes se hrálo všech 6 zápasů odloženého 33. kola první hokejové ligy a tady jsou výsledky. Zlín Vítkovice 2-2, Budějovice Košice rovněž 2-2, Jihlava Pardubice 5-2, Trenčín Sparta 3-3, tedy třetí remíza a Plzeň Brno 4-1. Oboustranně útočný hokej se hrál na Kladně, kde hostoval Litvínov v Tmavém. Domácí šli do vedení brankou Procházky. Pak si výborně najel na Jágerovu přihrávku obránce Kruliš a Kladno vedlo 2-0. Vynikající solo Kameše pak znamenalo třetí gól a potvrdilo suverenitu domácích v úvodu zápasu. Celkově pak Kladno Litvínov 5-2. V tabulce tedy po 39 odehraných kolech vede Jihlava, má 56 bodů a poslední je Brno se 26 body. Armádní středisko ledního hokeje Dukla Jihlava zastavilo činnost brankaři Dominiku Haškovi. Je to důsledek jeho odstoupení v úvodu nedělního ligového zápasu. Hašek nebyl uvolněn pro reprezentaci a Dukla Jihlava předává celý případ k řešení disciplinární komisi hokejového svazu. My jsme reprezentačního brankaře zastihli telefonicky. No tak teďka právě se nacházím v kasárnách v Liberci, kam jsem byl převezen v pondělí ráno z Jihlavy. Do dneška teda bylo zakázáno stavit na soustředí národního mužstva a mrzí mi teda, že do dneška mi ještě nebylo přesně sděleno. Ačkoliv jsem se ještě dneska na to přesně ptal, proč tam nemohu jet, tak mě bylo jenom řečeno, že v Jihlavě se to trenéři nepřejí. Jo. Jinak k tomu zápasu nedělení můžu říct jenom tolik, že den předtím jsme s tím teda Pardubáci mluvili s trenérem a že nemůžeme, že nechceme teda nastoupit, že jako si přejeme. Trenér nám to slíbil tady ještě dopoledne před zápasem na přípravě, no ale před zápasem asi hodinu nám známo, že musí nastoupit. A teda nešlo to opravdu jako chytat v tom zápase. Klukům jsem teda v kabině vysvětlil, že nemá cena, aby tam stál, že když tam budu jako chytat, že nemůžou vyhrát, no, že to je zbytečný. Tak jsem jim řekl, že prostě odstoupím hned na začátku zápasu, no, jsem udělal, no a ty věci se vidí tak, jak se vidí. No. Mezi veřejností je stále velký zájem o osud hokejisty Zlína Luďka Čajky. Podle vyjádření pracovníků kliniky úrazové chirurgie a anesteziologického resuscitačního oddělení nemocnice v Košicích se stav pacienta nezlepšil ani po 10denním působení sovětského odborníka Abuzjarova. Tím se uvádějí na pravou míru neopodstatněné informace o zlepšení Čajkova zdravotního stavu.